Nazdar lidi, tady Nakaši a vítejte u dalšího dílu ze Subnautiky 2.0. Čau čau. Tak jo, a zase pokud jste neviděli předchozí díl nebo streamy, který probíhají mezi těma s těma streamama, tak určitě doporučuji skouknout. No a dneska budeme pokračovat tam, kde jsme přestali, a to ve stavbě tamhle Neptuna, neboli Fiony, jak jí pracovně říkáme. Pojďme na to. Tak jo, ještě než se pustíme do samotné stavby, tak máme ještě pár úkolů, který musím udělat. Za A, podívat se za jistou roztomilkou, která nám tady plave pod bejskou. Někde tady byla. Tady je. Tak, pojďme ji pohladit. Čus. Protože ve chvíli, kdy postavíme poslední kousek téhleté rakety, tak roztomilka bude připravená na to se s náma rozloučit. Takže tohle byla poslední animace toho předtím. Hru si potom samozřejmě ještě uložíme, než postavíme tu poslední část, ale co dneska potřebujeme ještě udělat, je vlastně dokončit příběh samotné lodi Sunbeam. Takže pojďme vlézt tady dovnitř do naší bejsky, kde máme připravené rádio, na kterém už na nás čeká nějaká zpráva, netuším, jestli se bude týkat Sunbeamu, ale pojďme si to poslechnout. Takže pojďme na to. Yeah, give me a second. Black box data shows the high security terminal in the captain's quarters is still functional. Becky's leaving like in 5 minutes. All right, well, tell Becky I'll just take the regular. The regular? Yeah, she'll know what I mean. The code should be... And if she doesn't? Just tell her the regular, dude. Okay, the code. I say regular, she's like, what's the regular? I have to come all the way back up here. The code should be 2679. The regular's just a ham and cheese. Okay, would you just say ham and cheese? Ham and cheese. Okay. Jo, tak tohle se lodi Sunbeam netýká a ukazuje to, jak moc jim na nás záleží. Respektive, tahle zpráva se týkala toho, že v kapitánské kajutě, kam jsme se doteďka neměli dostat, se nachází plány, jak se odsud dostat. No a kdybychom se tam dostali, což my už jsme dávno udělali, tak bychom tam našli plány týkající se jisté rakety Neptun. No. A vzhledem k tomu, že my už teda dávno raketu Neptun stavíme, tak pojďme rozebrat komunikátor a postavit ho znova, aby se nám tady ukázala další zpráva, takže komunikátor. A budu doufat, že tentokrát už se to ale opravdu Sunbeam týkat bude. Takže, pojďme na to. No, skvělý. Jo, to je všechno. Jo, milá zpráva, rozumím, chápu, taky vás rád uvidím. Každopádně to předpokládám, byla zase nějaká šifrovaná zpráva od Warpru. Netuším, čeho se týkala, popravdě vůbec netuším, takže můžete mi třeba dát vědět, jestli máte nějaký inside info o tomhle tom loru. No a my jdeme na další zprávu. Tak, tenhle ten triček se rozebírá, jožišmarja. Jsem tady málem postavil dva. Tenhle triček s rozebíráním je docela šikovný, děkuji za něj, že jste mi ho poradili. No a další zpráva? Ježišmarja. Tak, tohle to byla technická ředitelka Yu, kterou jsme Yu už našli. No a stále ještě se to netýkalo Sunbeamu. Já jsem myslel, že už se těch zpráv o Sunbeamu dočkáme, tak jsem schválně zdržoval přehrávání zpráv. Ale jak tak koukám, tak měli jsme ještě spoustu toho, co objevovat. Tak, no očividně tady máme ještě nějakou další zprávu, takže pojďme si ji přehrát. Jo, prasátka se zase baví hraním si s rádiem. No, každopádně tohleto znamenalo, že Warpři vyřídili veškeré členy posádky tady Aurory, kromě jednoho. No a tím šťastlivcem si právě ty, co koukáš na tohleto video. Ne, tím jsem já, bohužel. Jsem tady už sám, znamená to, že vlastně všichni, kromě nás, zemřeli. Z nějakého důvodu, tady do toho není započítaná Majda,
ale Bůh ví, jak to s tou bylo a jestli je vůbec počítaná do hledáčku těch Warpů, netuším. Každopádně teda pojďme na další zprávu. Dneska už by to chtělo si ji přehrát. Co myslíte? Tak. A co pro nás máte? Aurora survived. No. This is Trainer Ship Sunbeam. To je ono. We've tracked your distress signal, but your ships left a substantial debris field up in orbit. Ano. We can't attempt a landing. We're gonna have to head home. We'll send our data to Altera as soon as we can. Hold on in there. Sunbeam out. Tak. Přátelé, to je ono. Tohle to je ono. Tohle to je ten rozdíl, protože kdyby jsme tu zbraň nevypnuli, tak Sunbeam by přiletěl, jak víte, jak jste mohli vidět v předchozích sériích, no tak by ho ta zbraň sejmula. Nevím, co by se stalo, kdyby jsme dostali zprávu od Sunbeamu, že letí, spustilo se odpočítávání a mezi tím jsme vypnuli tu zbraň. To popravdě nevím, ale myslím si, že bychom dostali tu samou hlášku. Prakticky nám Sunbeam sdělil, že na orbitě je moc bince a že nemůžou přistát. Což je výmluva, protože já jsem schopný odletět, takže no, výmluvy, výhovorky. Každopádně jsme zachránili posádku lodi Sunbeam, což je dobrá zpráva, tímto považuji svůj úkol za splněný, no a můžeme se teda pustit do stavby té lodi. Dobrá, já jsem si připravil nějaký věci a prakticky už nám chybí jenom poslední věc a to jsem si říkal, že udělám na kameru s vámi, takže pojďme na to. Budeme potřebovat tady udělat elektrikářský sady, a to konkrétně dvě. Tak, a z těch elektrikářských sad budeme potřebovat udělat vylepšené elektrikářské sady. Mám totiž pár věcí, které bych chtěl udělat a jsou znázorněný přímo tady. A dvě z nich potřebují tenhle ten generátor štítu Kyklopse a vzhledem k tomu, že ten jsme ještě ani nedělali, tak ho pojďme udělat. Jinak bych ho ukradl Kocourovi, protože Kocour ho nepotřebuje a už nikdy v životě potřebovat nebude. Ale kdo by ho mohl využít, a což je docela zajímavý, tak je Seamoth. Takže náš oslík by mohl využít generátor štítu Kyklopse. A na tohle to jsem popravdě docela dost zvědavý. Takže pojďme si vyrobit tyhle ty generátory štítu 2. A kraftí se. Vůbec nevím kde. Ale podle mě se budou kraftit v Kocourovi. Takže tak či tak nemáme jinou možnost než velká odlehčená lahev. What? OK. Tady se jenom kouknu, jestli náhodou se to nedělá tady. A pojďme se podívat. Oni mě prostě donutili se k tomu Kocourovi ještě jednou vrátit. Tady jsem ho zaparkoval, od té doby jsem na něj nešák, nevstoupil do něj. No ale co nám zbývá, pojďme dovnitř. Tak, vidíte, na palubě měl si takový potenciál. A celý si ho zahodil. Možná. Přátelé, možná, a tady jenom na vás trošičku mrknu, se ale s Kocourem ještě trošku budem kamarádit. Ale to teprve uvidíme a nechám si to jenom jako takovej malej mrk pro vás na to, co se můžete možná těšit. Tak, tady máme generátor štítu Kyklopse. Tak, a jo, jsem vykraftil asi jenom jednu tu sadu, hned jsem tu. Tak jo, po druhé a po třetí a prodáno, však to znáte. Tak, máme dva generátory štítu a dobře, víte co? Pojďme si ukázat, jak normálně funguje generátor štítu, protože já si myslím, že bude využít, zneužít. Vlastně jsem mohl vycraftit jenom jeden, ale no, proč ne? Tak, nahodili jsme ho tady do upgradeu a teďko, když já úplně cukání v oku, tady jste se sedat za tenhle ten volant, ale musí to být, Marišo. Tak, zapneme motor. Jestli to teďko odletí do vesmíru, tak se předem omlouvám. No, každopádně měli bychom tady mít teďko nové tlačítko, aktivovat systém obraného štítu Kyklopse, které aktivuje tenhle ten štít. Samozřejmě, že je to energii, ale je to stylové a pro některé setkání vyloženě nezbytné. Tak, já ho každopádně vypnu. Vystoupím, nastoupím. A pojďme si vzít to vylepšení, protože ho budeme potřebovat někam jinam. Pro někoho, kdo si to zaslouží a kdo si toho váží. Hurgání. Tak. A to pro pana oslíka. Tak jo, pojďme to vyzkoušet, kde pak máme ty upgradey. Ty jsou tady na téhle straně. Tak. A máme tady na to místo? Určitě. Zcela určitě. Tam ho nemůžeme dát?
tam ho nemůžem dát. Tam ho nemůžem dát. What? Možná se nekamarádí tady s vystužením pláště? Jo, dobrý, ne, chápu, dobrý, vystužení pláště, já to akorát musím napřed ještě vycraftit. Klasicky. Tak jo, pojďme to vycraftit, předpokládám, že se to bude craftit tady. A je to tady, Seamoth Energy Shield. Tak, s tímhle tím, náš Seamoth se stává ultimátní zbraní. A nezapomínejte na ní. A kde pak ho máme? Tady ho máme? Tak. No, pojďme to tam nahodit. Deformační hloubka, blablabla, to se nezměnilo, já si to přehodím takhle sem, protože tam jsou věci, které nemají hodky. I když si teoreticky nevím, jestli nebudeme potřebovat hodky, tak to dám možná raději sem takhle na čtyřku. Tak. No, přátelé. A je to. Štít je aktivní, přátelé. Ty brďo, ale žere to energii docela dost obstojně. 85 energie, 80, ono to ubývá po pěti. Tohle to vyloženě musíte vypnout a zapnout to teprve až ve chvíli setkání. No, ale to stylovka. Je to velká stylovka, vážení přátelé, tohleto je moc pěkné. Moc pěkné. A třeba si s tímhle s tím štítem ještě užijeme trošku srandy. Každopádně, pro teďka ho vypnu. A máme dneska ještě pár dalších povinností. Tak jo, jsme tady, přátelé, a tady je poslední naše cesta. No, možná ne úplně poslední, ale k tomu se ještě dostaneme. Ale pojďme vzít suroviny, které máme teď v inventáři, v naší kapse a tak dále, však to znáte. Tak, já si to tady odškrtnu. No a pojďme tady nechat robotky, aby to dostavili. Tak šup. Krásné, nádherné. Tak, už se nám staví. A pojďme se na to podívat. Krásný, nádherný, nejsem si jistý, možná ještě zůstanu tady dole, protože Neptun jako takovej, lomeno Fiona, tak samozřejmě půjde taky nějak přebarvit a taky nějak vylepšit, takže představte si tady ty zlobří ouška. Oh. Hezké, moc hezké. Krásné, tak. Chlapci už si zalezli. No a tady to můžeme přepsat, takže Fiona. Ale já tam samozřejmě dáme F10NA. Tak, základ samozřejmě bude barevný. Tak, a pruh 1, pruh 2. Červené pruhy, to máme tady, takže ten bude tady takovej lehce tyrkysovej. Pruh 3, jo. Ten by se mi líbil takovej počernělej, ale ne úplně. Jo, počkej, to jsou... já furt koukám na tohleto a jsou to dvě odlišné barvy. Tak tam dáme takovej tmavý zelený a název bude buď bílej nebo černej. A necháme bílej. No, výborně. Z tohle úhlu to nevypadá úplně lihotivě, ale dobře. Dobře. Já si myslím, že naše Fiona je připravená, namalovaná, učesaná, napudrovaná a ještě Bůh ví co ještě, na to, aby jsme opustili tuhle planetu. To ale ještě neznamená, že jsme připraveni odjet. To samozřejmě ani zdaleka. Pojďme každopádně se podívat dovnitř a ještě bude potřeba udělat několik málo věcí. Každopádně, ona tady dokonce i má ty ouška, to je krásné. To je krásné. Mimochodem, hru jsem si uložil ještě předtím, než jsem dostavil tuhle raketu. A kdybyste chtěli save, tak vám ho dám k dispozici, bude dole v popisku u tohohle z toho dílu. Tak, jdeme stopit do rakety, do Fiony. A pojďme aktivovat pomocnou energetickou jednotku. Ty brďo. Ono to i mluví. To je, počkej, to není ani Maruška, ani Toník, ani nic jiného. Je to prostě Fiona, hezké. Komunikační systémy. OK. Hydraulický systém.
pressurizing hydraulics. Tak. No a poslední věc, kterou budeme muset udělat, ještě předtím, než odletíme. Jo, hezky. No, vidá, tady je to pěkné. Tady je to pěkné. Tak, tyhle ty tři systémy máme aktivovaný. Spustit primární CPU. Ty brdo, to je nový. Aha, tak to jsem ani nevěděl, že tady je. Ale hezké, hezké, tady máme okýnka, můžeme se takhle, no. Tak jako trošku, malinka to porozhlídnout. Prosím tě, nech mě nasednout. Fiona! No nic, nenechá mě. No, tak, co tady máme? Aktivovat systém je pro podporu života. Něco z toho by se hodilo. Life support systems online. Přesně. A měli bychom si ještě zbalit sváčů. Všechny systémy jsou připraveny ke startu. Kromě časové kapsle, kterou můžeme a nebo nemusíme udělat. Každopádně, pojďme se podívat, co tady pro nás časová kapsle nabízí. A obrázek. Pojďme vybrat jeden z obrázků. Já tam dám tenhle ten. To je takový hezky cinematický. Samozřejmě mohli bychom udělat nějaký jinačí, ale hele, tohle je pěkný. Tak, vybrat. Zpráva. Byl jsem tu. Na kaši. 2024. Jo. Tak. No a tady, co tam dáme? Zajímalo by mě, co se stane, když tam dáme dva modované předměty. Pravděpodobně ten člověk, co to najde, možná dostane dva normální Z-Glidy, anebo nedostane nic. Těžko říct. Dáme mu tam každopádně i dvě baterky a samozřejmě mohl jsem být nějaký originálnější a dát mu tam něco dalšího, ale víte co? Dáme mu tam nůž a dáme mu tam lékárničku. Co víc si člověk může k životu přát? Tak jo. Výborně. Připravit časovou kapsli. Jo, to už jako bylo. Aha, dobrý. No a s tímto, přátelé, se tady prozatím loučím s touto planetou, se svojí základnou, se všemi živočichy, kteří teď umřou hlady, protože je tam zanechám, se všemi živočichy, které jsou na této planetě, se všemi leviatany, které jsem ještě nenakrájel do salámu, no a s kocourem, který mě naštval. Měj se. My se každopádně sem ještě vrátíme, nebojte se, minimálně na jednom streamu, protože bych rád dostavil svou cestu k Auroře. To nás ještě čeká, takže jeden ještě závěrečný stream bude a určitě na něj doražte. No a jak jsem už jako dneska v tomhle dílu naznačil, tak ještě to není úplné zbohem této planetě, tomuto saveu a této sérii. Takže pojďme prozatím opustit tuto planetu. Hezký grafiky, ale mimochodem. To jsem minule podle mě neviděl. Time capsule jettisoned. Caution, approaching orbital debris field. Debris field clear. Performing gravity turn maneuver. Confirm destination coordinates. Nearest interstellar phase gate. Engaging ion boosters in 3, 2, 1. What is a wave without the ocean?
A beginning without an end. They are different, but they go together. Now you go among the stars, and I fall among the sand. We are different, but we go together. Tak jo, přátelé. Dohrali jsme znovu Subnautiku. Jeden detail, kterého jste si možná mohli všimnout, byl ten, že když jsme odlétali z té planety, tak poslední pohled na tu celou planetu bylo na ledovou plochu. Je to právě, jak už možná tušíte, ta plocha, kde se nachází druhý díl Subnautiky, Subnautica Below Zero. Je to takový hezký detail. A tahle hudba. To mám hrozně rád. Každopádně tímto je tato série za nás dohraná. Ale jak říkám, ještě jsme tady neřekli poslední slovo. Každopádně, pojďme si přehrát tady titulky. Já vám to střihnu, až dohrajou, protože velice rozmanité titulky tady právě teďko. A na konci se ještě možná něčeho dočkáme. Welcome home to all Terra. Permission to land will be granted once you have settled your outstanding balance of 1 trillion credits. Tak jo, přátelé. Maroška nám sdělila náš dluh vůči společnosti Altera. My tedy jako nemůžeme za to, že jsme využívali její majetek. Ale co k tomu říci? Tak jo, jak říkám, save, který jsem uložil předtím, než jsme odletěli z té planety, takže pokud byste si chtěli zahrát to samé, co mám já, tak vám dávám do popisku. Nezapomeňte, že je to modovaná Subnautica, takže byste měli mít všechny mody, které mám já, ale najdete to u mě na komunitě, je tam vypsaný celý seznam těch modů a dokonce jsem točil návod, jak to namodovat, nic složitýho, takže toho se můžete držet, kdybyste si chtěli zahrát to samý a pokračovat ve světě, kde jsem hrál já. Samozřejmě, pokud budete a pokud tam postavíte něco dalšího, tak rozhodně se nezapomeňte pochlubit a budu se na to těšit. No a teď už asi jenom taková malá třešnička na závěr. A já už se s váma pro tuhle tu sérii, ačkoliv nerad, loučím a mějte se krásně a uvidíme se u nějaké další. Čau.